Půvabnou Janu Prajzovou zná většina diváků hlavně díky roli baletky Anny. Z rodinné komedie Marie Poledňákové, jak vytrhnout velrybě stoličku a jak dostat tatínka do polepšovny. Ona sama nikdy nesněla přímo o tom, že by se herectví stalo jejím životním posláním. A přesto k němu od malička tíhla. Před filmem celý život dávala přednost divadlu. Na jeho šprknech stvárnila desítky jedinečných a nezapomenutelných rolí. A to i přesto, že o své role nikdy nijak usilovně nebojovala a brala je, jak zrovna přicházely. Narodila se 7. února 1948 jako Jana Drchalová v Plzni. S rodinou se velmi brzy přestěhovali do Rokycan, kde většinu svého dětství žila. Její maminka byla žena plná emocí a temperamentu a ráda tančila a ve volném čase se věnovala ochotnickému divadlu, kam pravidelně svoji dcerku vodila od samotného narození. Její temperament bohužel občas vedl k tomu, že vybouchla a malou Janu trestala výprasky za sebemenší hloupost. A v takový okamžik dívka utíkala ke své babičce, která byla pravým opakem. Vždycky ji ráda přivítala a byla jí tichou a klidnou oporou v těžkých chvilkách. Sama si prožívala v posledních letech občas nepříjemné chvíle. Její manžel se totiž velmi rád napil a byl v okolí vyhlášeným rváčem, který nikdy nešel pro nějakou tu ránu příliš daleko. Očividně některé z těchto vlastností zdědila nakonec i dcera. Stejně rozvážnou povahu, jakou měla babička, měl i její tatínek, na kterého dodnes s láskou vzpomíná. Sama jako dítě tíhla vedle divadla hlavně k baletu, který se stal jejím velkým snem. Bohužel během základní školy onemocněla a musela se ho vzdát. Nikdo v té době nemohl tušit, že se z ní jednou stane slavná herečka. Jana byla tiché a introvertní dítě, nikam se příliš nehrnula a vždycky postávala spíše mimo partu dětí a čekala, jestli k sobě zavolají. Když se rozhodovala, co bude budoucnu dělat, nebylo to s ní jednoduché. Lákala jí archeologie, medicína nebo i práce letušky. Nakonec spíše ze zvědavosti podala přihlášku na Pražskou Damu. Kam ji přijali? Po jejím absolvování v roce 1970 získala angažmá v divadle Na zábradlí, kde vydržela celých 30 let. Právě 70. léta byla pro tuhle divadelní scénu takovou malou oázou, alespoň nějaké minimální svobody. Komunistický režim sem totiž odklízel režiséry, jejichž filmy se neslučovaly se socialistickým způsobem života. Skončil tu vedle mnoha režisérů Nové vlny, například Ewald Schorm, který zde vytvořil jedny z tehdejších nejlepších divadelních inscenací a celé divadlo vrátil na výsluní diváckého zájmu. Co Jana ve svém dospívání velmi těžce nesla, byl rozvod rodičů. Jejich vzájemné rozbroje se sice s nimi táhly už nějaký čas, ale co jí překvapilo nejvíc bylo, když maminka otce po rozvodu naprosto odřízla. Jakoby prostě neexistoval, nikdy neexistoval. Dceři dokonce zakazovala otce vídat. A o svých pocitech z tehdejší doby zavzpomínala Jana Prajzová pro server Deník.cz takhle. Pro mě byl jejich rozchod velké trauma. Dodnes si myslím, že se nespokojenost a krize v manželství dají řešit i jinak než rozchodem. Jenže moje máma byla prostě ultimativní a nesmlouvavá. Prostě nenávist až za hrob. A totéž vyžadovala ve vztahu k otci i ode mě. A tím jsem trpěla nejvíc. Byl to přeci problém mých rodičů a ne můj. Máma mi zakázala za tátou chodit. Vyhrožovala, že to bude její smrt. Bála jsem se. A teprve ve svých 50 letech jsem se vzbouřila. Už během studií si křehké blondýnky se zasněným pohledem začaly všímat filmoví režiséři. Tím prvním, komu se to povedlo, tedy obsadit jí do svého filmu, byl Jiří Menzel. Psal se rok 1967 a Jiří Menzel připravoval poetický snímek na motivy knihy Vladislava Vančury Rozmarné léto. Zatímco on sám si střihnul roli kouzelníka Arnoštka, Jana se chopila postavy něžné provazochodkyně Anny. Menzel filmu od počátku příliš nedůvěřoval. Nebyl spokojený se scénářem, který vrátil několikrát k přepracování a natáčet začal teprve na přímluvu kameramana Jaromíra Šofra, který měl čerstvě rodinu a potřeboval, aby se celý ten projekt hnul.
Nakonec byl výsledkem jeden z našich nejpoetičtějších snímků, na jehož reprízi se diváci s chutí podívají dodnes. Prajzová měla štěstí. V tom samém roce si zahrála menší roli kadeřnice ve filmu Jaroslava Macha Klec pro dva. Ten se ale nikdy nějakému výraznějšímu úspěchu netěšil. V 70. letech pak šla doslova z filmu do filmu. Objevila se třeba po boku Ivy Janžurové ve vizuálně neotřelém snímku Morgiana, anebo historickém příběhu Lásky a cti režiséra Otakara Vávry. Velký počet nabídek získávala i z televize. Právě z inscenace Manon Lescaut z roku 1970 si pustíme krátkou ukázku, abychom si připomněli její herecké začátky a půvab, kterým pochopitelně dokázala okouzlit nejednoho muže. Bůh nezatratil Magdalénu. Bůh neodvrátil od ní tvář. Však ten, kdo kupuje si ženu, je ďáblův muž a otrokář. Je ďáblův muž. Ach, miláčku, to jste vy? Bože, jak jste odvážný. Ach, Manon nevěrná, křivopřísežná Manon. Nestálá Manon, nevděčná, nepoctivá. Kde jsou vaše přísahy a kde jsou vaše sliby? Jsem ovšem vina, když jsem příčinou tak veliké bolesti. Avšak ať mě trestá Bůh, jestli jsem si toho byla vědoma, nebo jestli jsem to chtěla. Ať mě Bůh trestá, jestliže ti prokáže čest jediného pohledu. Zůstaň se svým novým milencem, vzdej se cti a zdravého rozumu, já se jen všemu směji, všecko je mi jedno. Ach, odpusť mi. Nezasloužím si ani, abych byl milován dívkou, jako ty jsi ty. Manon, Manon, bídná hříšnice. Po druhé, nesmí se to stát. Váš rytíř je jak zmoklá slepice. On vás má šíleně rád. Je třeba, abyste dobrotivě zapomněl na zármutek, který jsem vám způsobila. Mám strach, miláčku, že se vám nebude líbit to, co chci říci na své ospravedlnění. Manon, domýšlím si vše, nešťastná Manon. Zprvu jsem nechtěla. Svědkem je Marcela. Zprvu jsem měla velkou trému. Zprvu jsem nechtěla jít k němu. Pak jsem dodala si odvahu. On tak tvrdošíně na svém stál. Když mě zavedl až ku Prahu, nemohla jsem přece nejít dál. Ukázal mi svoji nádheru. Vlastní milenku svou poslal k vám. Když jsem chtěla slyšet operu, rozespíval se mi tedy sám. Tak přede mnou si klek a dal mi náramek. Mluvil jen v číslicích jak celník. Pak dal mi tento náhrdelník. Nezatajuji vám vůbec nic. Pak co by to vlastně mohlo být? Ať obdaroval si mne sebe víc, já bez vás nemohu žít. Nechápu, jak jste mi mohla poslat jeho milenku. Líbila se mi. A poněvadž jsem věděla, že vám má nepřítomnost působí hoře, chtěla jsem, aby vás na chvíli potěšila. Neboť od vás žádám jen věrnost srdce. Vznáším se z pekla do nebe. Jak málo byste chtěla. Já, Manon, já chci od tebe, žel také věrnost těla. Pane Bože, odpustí. Hřeší bez zlomyslnosti. Už vás nebudu trápit, avšak očekávám, že se mnou i hned o tuto dejde. A nevezmeme sebou ani o někde 10 000 franků? Vždyť mi je dal, jsou moje. Bylo by smutné, kdybych odešla s prázdnýma rukama. Někdo sem přinesl dopis pro vás, pane. Tiberš, to je neslýchané. Ach, Manon, čtěte, neklame mne zrak, že by se Tiberš býval změnil tak. Dělejte to, co chtěl tam dělat on. A nezlobte se příliš na Manon. Já zdržím ho tu, jen se bavte klidně a na mne vzpomínejte vlídně. Opravdu byste se lépe nepomstil svému soupeři, než kdybyste spal v jeho vložnici a snědl jeho oběd. A časně ráno unesete jeho milou i peníze. Ale kde rychle nalézt lidi, kteří by zadrželi pana Divala syna a do rána jej hlídali? Ať se pan rytíř o to nestará. Můj Žak to svědomitě obstará. Má kolem sebe plno lidí. Pol nadarmo mu nezávidí. Žak s přáteli mu nasolí za pouhých 10 pistolí. A ráno probudí ho zase. Přísahám na to při své kráse. Zde máte
20 pistolí. A ať ho to moc nebolí, ať nikdo neužívá meč. A ať jim divan neuteče. Můj Žak má v rvačkách velký cvik. Až uslyšíte venku křik, už bude všechno vykonáno. A probudím vás. Brzy ráno. Ach, Manon, svedu vás. Jak v onen sladký čas, kdy poslali tě z domu do kláštera. Zdá se mi, jako by to bylo včera. Už se začal šeřit Amián. Vy jste byla Manon nahoře. Stál jsem jako svatý Damián. Modle se k svaté Barboře. Jaká nesmrtelná vzpomínka. Pošeptala jste mi nevinně. Ach, co by tomu řekla maminka. A už jsme seděli si na klíně. Mám ráda věci třpitivé, jak světla na vánočním stromě. Ach, proč to není poctivé vyspat se v ozářeném domě? Rozžehuji tě, pokoji, rozžehuji tě na noc. Odbíjej sladce, orloji, ať mám dnes zase pocit Vánoc. Ponocný houkal v městečku pod okny těšících se rodin. Ach, třpiť se, šátečku, slzou nad půvabem těch hodin. Ach, slyšíš, ponocný? A nebo jsou to třeba suvy? Je chycen, už je bezmocný. Slyším ho, výkřika teď mluví. Ach, cítíš, padá sníh. Už tedy odvlekli ho za roh. Rolničky střásají svůj smích a sníh je bílý jako tvaroh. Pojď ke mně, já to věděla, že dodnes mohou sedít divy. Že jednou potkám anděla a že ten anděl bude živý. Pojď rozpustit mé kadeře, pojď rozžat v domě všecky svíce. Ach, spát ti, spát v té nádheře, pojď, půjdeme již do ložnice. Jak hněva ti se nalabuť, že nemá všechny ctnosti us. Uspi mě, uspi, vzbuď mě, vzbuď. Nakonec labuť zpívá, musím. Kořím se, Manon, vaší kráse. Kořím se, Manon, tvému jménu. Jsi jako voda bez kamenů. Jsi štíhlá jako vosa v pase. Budu tě líbat bez prstenů, což nevychází z tebe zář. Kdo hledá v lásce jenom změnu, je ďáblův muž a otrokář. Když pastýř svoje ovce pase, píská si přitom kantilénu, tak jako slunce líbá stěnu, tak jako z květy líbává se, já pohroužím se do ebenu, noci jež padla na polštář. Kdo hledá štěstí v ženském věnu, je ďáblův muž a otrokář. Ty bílý, rozvlněný klase, ty, který hoříš bez plamenů, o, kdykoliv se rozpomenu, na skřivánka vždy rozpívá se. Ach, jsi to ty, ty bez hřebenů. A měsíc na okně, ten lhář, jenž podplácí tě za tu scénu, je ďáblův muž. Nebylo to právě stříbrné plátno, které herečce nakonec nabídlo mezi diváky nesmrtelnou slávu. Tu získala přesně na Štědrý den roku 1977. Přesně po štědrovečerní večeři a rozbalení dárků měl totiž svoji premiéru televizní snímek, jak vytrhnout velrybě stoličku.
V něm si vlastně částečně splnila svůj dětský sen, když tady stvárnila baletku Anu, která sama vychovává malého syna a přitom tak trochu touží po lásce. Již první uvedení snímku katapultovalo všechny herce do bezmezných výšin. Lidé je milovali a trvalo mnoho let, než si Janu Prajzovou a Františka Němce přestali diváci škatulkovat do zamilovaného páru. Snímek původně vznikal jako vážné drama. Teprve v okamžiku, kdy se na castingu objevil živelný Tomáš Holý, bylo Poledňákové jasné, že se pod rukama jí začíná rodit úspěšná komedie. A navíc ústřední trio hlavních hrdinů disponovalo mezi sebou neuvěřitelnou chemií, kterou se nepodařilo snad v žádném jiném českém filmu dát takhle dohromady. A své o tom vypovídá i historka, kdy se během schvalovací komise jedna z těch cenzorek na konci filmu rozplakala. Byla to právě ona, která v Československé televizi zařídila, aby ten snímek běžel na Štědrý den. A diváci byli natolik nadšeni, že pokračování snímku s názvem Jak dostat tatínka do polepšovny se zrealizovalo během jednoho roku. Malý problém tu byl právě s Janou. Ta byla během natáčení na mateřské dovolené a nebyla si jistá, jestli by to natáčení zvládla. A to byl okamžik, kdy zasáhl její manžel. Ten s ní odjel na natáčení a o obě děti se během něho staral tak, aby se mohla věnovat své roli. Dlouho se uvažovalo i o třetím pokračování, ve kterém měl filmový pár vychovávat svoji 10letou dceru. Z plánu nakonec sešlo. Když se jí novináři po letech na jednu z jejich nejslavnějších rolí ptali, odpověděla tohle. Víte, co je strašné? Vždycky, když to běží, Viktor volá polepšovna a já jenom zakroutím hlavou, že už se na to nemůžu ani dívat. Tak něco raději dělám, náhodou projdu kolem televize a zůstanu u ní stát jako přikovaná a koukám na to znovu a znovu. A znovu se bavím. Jde o tak autentickou záležitost, že mě i po těch letech vždycky rozesměje. A druhý den řeknu svému kolegovi Františku Němcovi jenom, zase jsme spolu byli v televizi, viď? V 80. letech doslova královala televiznímu vysílání a nebyl snad režisér, který by neměl zájem jí obsadit do některého ze svých projektů. Nezapomenutelnou se stala v seriálech My všichni školou povinní, Synové a dcery Jakuba Skláře, anebo ve stále vynikajícím Dobrodružství kriminalistiky. Už během studií na DAMU se zamilovala. A nebyla to taková ta studentská láska, která vydrží možná jedny prázdniny a pak ji vystřídá jiná. Jejím osudovým mužem, se kterým se potkala na schodech školy, se stal herec Viktor Preiss. Brali se v roce 1969, kdy on už hrál divadle a ona měla před sebou poslední ročník herecké akademie. A jejich manželství trvá dnes už více než 50 roků. Což je krásná doba, které se ale nevyhnulo drobné zaškobrtnutí. Na počátku 80. let totiž Viktor neodolal vábení opačného pohlaví a našel si milenku. A jak už to tak na světě chodí, ta otěhotněla. Herec se snažil celou aféru utajit. Údajně podle slov některých jeho kamarádů slečně zamlčení nabídl i peníze. Nakonec se ale přiznal. Pro Janu to byl těžký okamžik, se kterým se dokázala poprat nakonec. Nechtěla kvůli jedné chybě zahodit jinak fungující vztah. A ke svému rozhodnutí se vyjádřila pro deník Aha takto. Na ženě záleží, jak se řeší krizová situace, pokud k ní dojde. Muž je v takovou chvíli buď slaboch, anebo spanikaří. Já jsem v takových situacích ku podivu racionální. Najednou jakoby se mi v hlavě ochladily lampy a začnu jednat a myslet pragmaticky. Po sametové revoluci opustila v roce 1990 po 30 letech divadlo na zábradlí. Bylo totiž na čase, aby si její herecké umění užili diváci Národního divadla. I tady během let stvárnila mnoho nezapomenutelných rolí, jako třeba Babičku na motivy Boženy Němcové pod režijní taktovkou J.A. Pitinského, anebo Glorii ve hře Larse von Triera Dogville. Po celou dobu své kariéry se aktivně věnovala dabingu, kde svůj hlas propůjčila například Faye Dunaway nebo Diane Keaton. Právě za dabing získala v 90. letech i dvě ceny Františka
Filipovského. A to za snímky pošťák zvoní vždycky dvakrát a přelet nad kukačím hnízdem. Aby toho nebylo málo, tak vedle dabingu a hraní ještě vyučovala téměř 20 let na Pražské konzervatoři. A byla to právě 90. léta, ve kterých se Jana Prajzová začala pomalu stahovat z veřejného života. Své role si mnohem více vybírala a dávala přednost rodině. Svým způsobem za to mohly také její deprese, které se pravidelně vracely a ona je dlouhá léta nijak neléčila, prostě to neřešila. Všechny problémy, které jí život přihrál do cesty, řešila s noblesou, ale zároveň je uzavírala někde hluboko v sobě. Což je pohár, který, ať chcete nebo nechcete, jednoho dne přeteče. Na filmovém plátně se ještě objevila v neúplně doceněném snímku Řád režiséra Petra Hviždě. Ten měl premiéru v roce 1994. A poté se Jana Prajzová ve filmu odmlčela na dlouhých 25 let. Teprve v roce 2019 si svůj návrat na velká plátna užila v komedii Ženská na vrcholu. Společně s manželem vychovala dva syny, Jana a Martina. Zatímco Jan se vydal v kariéře svou vlastní cestou, Martina zlákalo stejně jako jeho rodiče herectví. Proslavil se jako jeden z moderátorů populární televizní soutěže Chcete být milionářem a mnoha úspěšnými seriály. Patří mezi ně třeba Krejzovi, České století, anebo Hlava medúzy. Na svoji velkou filmovou roli ale zatím čeká. Jeho první manželství se rozpadlo. A to v době, kdy už randil se svojí budoucí ženou Martinou. Jeho maminka to zpočátku nesla těžce. Přeci jenom si v srdci nesla stigma rozvodu svých rodičů a celou záležitost považovala hlavně za Martinovu chybu. Teprve postupem času, když budoucí snachu poznala lépe, uvědomila si, že nemůže ostatní vztahy posuzovat podle toho jednoho, který se před mnoha lety nepovedl. Po své mamince zdědil nejen talent, ale i melancholii, která ho provází většinu života a probouzí v něm silné stavy depresí. A ty se jeden čas snažil zahánět alkoholem, což teda nebyl příliš dobrý nápad. Svého času zaplnil titulní stránky všech bulvárních plátků svým pokusem o sebevraždu, která měla být útěkem z neutěšeného světa kolem něj. Sám na tuhle těžkou chvíli zavzpomínal pro blesk takhle. Doma došlo k běžnému konfliktu, po kterém moje žena i s dětmi odjela. Samozřejmě v tom hrál svoji roli můj alkohol. Mluvili jsme spolu pak po telefonu a ona v afektu řekla, že pokud mě život nebaví a chci se uchlastat, tak ať se seberu a jdu se do toho lesa pověsit. A já řekl, že teda jo a opravdu jsem odešel z domu. Manželka Martina se naštěstí vrátila domů dřív a když nemohla Martina najít, zavolala policii, která ho opravdu objevila v nedalekém lese. Podstoupil několika týdenní odvykací kůru a v posledních letech se zdá, že se svými démony dokáže úspěšně bojovat. Jana Prajzová si v posledních letech užívá hlavně toho, čeho si nejvíce po celý svůj život vážila. Rodiny a rodinné pohody. A radost jí dělají hlavně vnoučátka, o která s radostí pečuje. Sama přiznává, že není zrovna takovou tou babičkou, co si vydrží celé hodiny hrát, ale o to raději peče a stará se o pohodu rodinného krbu. Zatím jejím posledním televizním projektem se stala televizní kriminálka Případ pro Štěnici, která měla premiéru letos. A kdo ví, jaká další role na talentovanou a úžasnou herečku, která zraje jako víno, ještě budoucnu čeká.